vás, tady je Veda z GOS a já vás vítám u multiplayeru tady u Black Ops 2 a my se hnedka pustíme do toho. Tady musíme zastřelit nějakého týpka, nedostaneme žádné killy a jdeme na to. Jsem se těšil, abych vám tak mohl říct, já už jsem tak 47. level, ale pacha, někdo... Kdo to byl? Fakt normálně zabil. Teď ho zabil. No, poslední, no. Potřebuje nějaký level. Potřebuje nějaký killy teda. No, výborně. Střelil nám do huby. Jeden. Ty tam nahoře přestaň. Radši si vezmeme, no, toto. A tady máme teďka. Jak to? No prostě Broxnu mě dá klidku. Teď nás nedá. Od teďka nic. Nesmí. Já se potřebuji rozehrát, abych trošku... Kde jsi? Ty hajzl. Skurvenec. Sorry, že mluvím prostě, ale musím to tak říct. Kde jsou? No, jelez, pojď. Ne, ty vogo, já zkusím ještě něco jiného. Já vždycky, když natáčím, tak nikdy nedám kill nebo něco. Tak, a teď ho zabijem, teď ho musíme zabít. Tam byl jeden. Pojď. Ukaž se. Už tam je. To si děláš srandu, co to bylo? Rakety, vole. No, prohráváme. Kámoš. Tak, kámo, skončil si. A on žije. Už ne? No, pořád žije. No, konečně. Les. Tak, půjdeme dál. A krásně. Co to? What the fuck you? Já se čumím do kamery, já jsem inteligent. Sorry. Já jsem se díval jinak. Tady jsem byl. 47 level. Holy shit. Tyjo, málo kýlu jsem dal. Potřebuji se rozehrát trošku. Tak, budeme hlasovat zase pro totok. Trošku si něco vyprázdníme. Tak, dáme si totok. Tak. Prosím, ta mapa Joner. Ty tátok. Úplně dole. Jako ne úplně dole. Ale dobrý. No, oni se odhlásijou. Všetci. Dělej, zaber. Tak jo, zahrajeme si poslední hru. A možná to ukončíme. Ještě dneska to pošlu na YouTube. Dáme nahoru. Tak. Ještě nahoru. Tak, jdeme na to. Stojím tady střihli trošku. Oh my god, to jsem netrefil. A já jo. Pojď. Tak, krásně se rozehráváme. Tak pojď. Ještě jeden.
Jo, krásně. Kolikátý jsme? První, krásný. Ty další. Pojď. To mě trefil do headshoty. Au. Kretenk. Tak. To, co bylo. Ale jsme pořád stále první, to je výborný. Yes. Ne. To je puzík. Proč? Dobrý, čistý. Můžeme jít dál. To byl kámoš. Jestli on tok. Čistý. Oh my god. Čistý. Ano, krásný. Co? What the hell? Tak pojďte ještě jednou. Čobrdíci. Pojďte. Já se vás nebojím. Yes. Yes. Krásně. Tak jo, jdeme ještě dál. Jdeme dál. Sakra. Ne, já ho netrefil. Sakra. Kolikátý jsem druhý? 10. Oh my god. Jo, dobrý. Takže máme tam. Oh my god. Oh můj bože. Okamžitě. Tak jsem zpátky, dámy a pánové, a jenom přerušení o mamce. Mamka mi to všechno přerušila. Omlouvám se vám. Znáte to. Prostě to znáte. Druhý. Ne. OK. Ne. Potřebuji jasně, že to byl sniper. Jsme sniperkou. Čajtanán. Taky tady je. Čukuj. Ne, já jsem neměl nabité. Jo. Tam proběhl někdo. Čistý. Nesemka. Jdeme. No, konec. Oh my god.
nějaký. Tak nakonec jsem skončil 3. Ale já to tady ukončím, aby jsme natáčeli další videa, protože já tady toto už musím ukončit. A pokud se vám líbilo toto video, tak to olajkujte, okomentujte a dejte like, odběr, zhlédnutí. Doufám, že se na to podíváte na toto video. A já se s váma budu loučit, takže čau, čau, čau. Goodbye.